Pořádek a čistota ve městě není Litoměřičanům lhostejná. Litoměřice se i letos připojili k celorepublikové akci Ukliďme Česko. V sobotu 6. dubna lidé uklízeli hned v 10 lokalitách. Na plné pytle nazbíraných odpadků bylo přistavěno 6 kontejnerů. Letos jsme napočítali, že se Ukliďme Česko zúčastní dohromady minimálně, ale to říkám minimálně na 320 lidí, což je zhruba 80 lidí oproti loňsku nárůst, což je hrozně fajn. Jsme rádi, že se lidé o hodně víc zapojují. Samozřejmě to jsou vždycky ti, kteří nedělají nepořádek. Uklízí ti, co nedělají nepořádek, nepořádek dělají bohužel jiní, což je velká škoda a tímto vyzývám všechny. Nedělejte nepořádek, kdybyste viděli nebo si zjistili, jak dlouho se rozkládají jednotlivé odpadky, je to v řádech desítek, stovek, ale tisíců i desetitisíců let. Prosím, zamyslete se, než vůbec nějaký odpadek vyrobíte, než ho dáte někam do kontejneru a už vůbec ho nikam neházejte. Moc vám všem děkuju, protože všichni chceme žít v čistých Litoměřicích. Vemte si jenom, je nás v Litoměřicích 23 tisíc, kdyby každý den se bral jeden odpadek, jak bychom měli krásné město. A my se snažíme s jednotlivými skupinami mluvit i o tom, jak je to dobře, že uklízejí, že je potřeba uklízet a že se musí zamyslet nad tím především, aby takové množství odpadů vůbec neprodukovali. Je to dneska složité, protože všechno nakoupíme všechno zabalené v několika baleních, ale pojďme přemýšlet všichni o tom, jak nakupovat bezobalově. Je to opravdu nesmírně důležité pro záchranu hezkého životního prostředí, ve kterém žijeme. U příležitosti kampaně rozdávali organizátoři účastníkům sady tašek na tříděný odpad. Uklizeny byly například místa jako letní kino a altán na Střeleckém ostrově, okolí Pokratického potoka, panelová cesta od kinologického centra směrem k Michalovické ulici, Litoměřice Cihelna, parkány směrem ke starému tunelu či okolí silnice vedoucí od Hřbitova do Michalovic. Nejvíce osob čistilo od odpadků Mlékojeckou ulici, kam přišlo 35 lidí. Do akce se zapojila řada jednotlivců, neziskové organizace, zájmová sdružení, ale i radní zastupitelé nebo zaměstnanci městského úřadu. Své síly při úklidu spojili také turistický oddíl mládeže Litomíci a diecézní charita. Lidé si často znečištěné lokace vytipovávali sami. Já už tady kolem toho místa chodím, protože mi tady měním gumy, tak vždycky, když tady jdu, tak už 3 roky vožu o tomhle místu. Ale to jsme se rozhodli, že už tady budeme konečně uklízet. Ten bordel je opravdu velký. Jinak jsme tady už máme celý skoro auto, máme v konťáku, je skoro celý auto a spousta jiných věcí. Lampu jsme tady našli a nějaký ty laky na nechty tady nacházejí, kočárek je tady, pneumatiky velký traktorový, spousta věcí je tady. Organizované úklidy probíhaly také ve čtvrtek a v pátek. Celkem se dotkly 17 vytipovaných lokalit. Akce Ukliďme Litoměřice se zúčastnily i školy. Základní škola Lingva Univerzál uklízela u budovy velitelství a žáci základní školy Ladova se pustili do úklidu cesty na Mostnou horu.